Jak získat B2B lídy v dnešní době? Není to jednoduchý. Ahoj, já jsem Jirka Hochman a vedu mediální tým Blueghostu. V dnešním videu se podíváme na to, co s tím můžeme dělat. Každá firma, která se pohybuje B2B segmentu, potřebuje digitalizovat. Čím začít? Digitalizujte získávání svých zákazníků. Jak na to? První, co doporučuji, je segmentovat své zákazníky. Můžete využít i persony, které přiřadíte těm jednotlivým segmentům, aby se vám s tím lépe pracovalo. Čím více těch segmentů bude, tím bude sdělení personalizovanější, ale bude to náročnější na přípravu. A jak si představit zákaznickou cestu? Například tak, že někdo vidí reklamu, kterou následně proklikne, dostane se na web, vyplní vám formulář, tím vám zanechá kontakty na sebe a vy ho následně zobchodujete. Abyste si to lépe představili, tak tady máme příklad, který nám pomohla vygenerovat umělá inteligence. Máme tady firmu, která se zabývá prodejem automatů na žvíkačky. A ta má dva segmenty. Takový automat na žvíkačky samozřejmě dáte do školy, tam z toho budete mít nejvíc peněz. Ale taky to můžete strčit do coworkingového centra. A tady máme ukázku zákaznické cesty. Nalevo vidíme banner, napravo vidíme landing page, na kterou vede. Na první pohled můžeme vidět, že graficky to není úplně konzistentní. Konzistence je důležitá, a to z důvodu, že vám to podporuje jednotnou komunikaci vaší značky. To sdělení, které máte na té zákaznické cestě, by mělo být textově i graficky sjednocené. A tím se dostáváme k tomu, jak vylepšit zákaznickou cestu. Doporučuji se zaměřit na jednotlivé kroky a na přechod mezi nimi. Například vylepšit přechod mezi zobrazením reklamy a landing page. Nebojte se AB testovat. Je to nejlepší způsob, jak vylepšit zákaznickou cestu. Na začátek stačí třeba jenom změnit nadpis nebo úvodní obrázek. Uvidíte, že i taková změna může mít pozitivní výsledky. Více o AB testování budeme mít v samostatném videu. A tohle byl můj poslední tip. Pojďme si to shrnout. Jak teda získat B2B lídy? Udělejte segmentaci. Pro každý segment vytvořte personu. Následně vytvářejte jednotlivé zákaznické cesty pro každý segment. Optimalizujte, to znamená zlepšujte jednotlivé kroky té zákaznické cesty. A když už nevíte kam dál, tak AB testujte. Nakonec to nebylo tak hrozný, ne? Pokud byste s tím chtěli pomoct, tak se ozvěte, přijďte na kafe, anebo se podívejte na další videa na tips.blueghost.cz.